Tak a ještě? Ještě Vladíček teď. Vladíček, Vojtíšek a pěkně papé napřed. Papé to, co máš pusy. No a honem jsi. Tak si jde. Honem pěkně, Vojtíšek. Pěkně si sedni. Pozor. No on si jde, dívej se, já vím, proč on jde. A má plnou pusu. A má plnou pusu. To je mokrý. Běž za Vladíčkem, honem na svou zavku. To je mokrý. Tam nech, to je mokrý. To je mokrý, to musí uschnout, no. Proč? Počem pít. Co je tam, jaký blik je mokrý, běda, kdyby jsme se polili, ono trošku sprchlo. U nás taky napršelo. Honem na skluzavku. Je.